Jo, tady máme tady další video. Máme tady další díl z Reddit reakce nebo reakce na top Reddit videa. Minulý video se vám hodně líbilo, tak jsem si říkal, že bychom mohli dát třeba 500 lajků tady toho videa, protože vím, že to je docela dost, ale vy jste fakt skvělí a myslím si, že to zvládnete. Děkuji Medrikovi, Petríčkovi, Angrestovi, Grankovi, Gramzimu, Belovi, Klučinkovi, ty co jména sady, Tomovi, Kelímkovi, Frouzovi, Markovi, tak skončíš, Skiskovi, Skajaskovi, až Ešrovi, Kaba.cz, Jaj, ještě jednou, Wranglerovi, Silurovi a ještě jednou Kelímkovi. Díky moc všem a užijte si video. A pokud nemáte odběr a zapnutý zvoneček, tak dělejte, co máte. Takže máme tady opět ty nejlepší za poslední týden. Ano, koukal jsem, je to už víc jak týden, tedy nemůžu tady, nebo neměly by tady být ty věci, co tady byly minule. První tady vidíme, že teď, jak vyšel ten update, tak ten update, kdy tady vlastně se vám, jak vidíte, zahvězdičkujou z prostého slova, tak jako je třeba fuck a tak, tak přesně tady píše shit, protože to je samozřejmě shit, tak prostě je to nějaký ten minulý tvar. Tak samotná bedna, kterou vám vytvořilo, tak jim to půlku toho zahvězdičkovalo. Takže je vidět, že to je samozřejmě nějaký betě, takže uvidíme, asi to brzo samozřejmě fixnou, aby to nedělalo takovýhle věci. Potom tady máme nějaký hezký glock, který člověk tady vytvořil. Dost často jsou takovýhle skiny na, jakože na Redditu, custom skiny, co lidi udělají. Když mají lajků nebo upvotů jako tady ten, tak dost často ty skiny udělají do nějaký další casey. Musím říct, že ten Glock vypadá docela hezky. Líbí se mi, že je v podstatě takový jako černý, že to podstatě, nebo že to je v podstatě vyložený jenom jako ten obrázek na tom. Jo, že to není, že to je to třeba část není modrá a tak, ale že to mi přijde, že to je fakt default Glock. A na tom prostě jenom takhle jsou tyhle ty kytičky, nebo tenhle ten, je ta květina prostě. U takovýhle Glocku bych řekl, že by to byla asi buď červená, nebo taková růžová kondice v té bedně, ale nemůžu uznat, že ten nejhezčí Glock, Fate je asi třeba hezčí, nebo Water Elemental, ale je to docela Glock, který kdyby byl za poměrně malou cenu, tak bych řekl, že by mohl být fakt populární. Jak říkám, není to úplně extrémně, jako je to hodně detailní, takže jakoby u toho je problém, že samozřejmě by asi byly Factory New a Minimalware jako drahý a ty ostatní ne, tak uvidíme, ale ten skin obecně se mi samozřejmě líbí. Určitě mi dejte vědět vždycky nějakou reakci třeba na ty věci, třeba jaký klip se vám líbil nejvíc, třeba jestli se vám teda ten skin líbí nebo ne a tak dále v komentářích, protože jak víte, odpovídám na každý komentář, takže když v komentářích bude nějakým způsobem diskuze, jsem jenom pro. A ještě samozřejmě jsem zapomněl říct, abyste se joinili na Discord, který je v popisku, protože si tam s vámi povídám, takže jestli chcete třeba hodit nějaký quick talk, nebo nechcete přijít o nějakou další věc, třeba giveaway nebo různé věci, určitě běžte se přihlásit do Discordu, který je v popisku. Tady máme Henryho a máme tady jako dlouhou, dlouhou tu, ale to je asi, jak vidíme, nějaký drama jenom, takže to není pro nás nic moc zajímavého. Jo, takže jednoduše řečeno, mám tady nějaký drama, já bych řekl, že to není opět něco jako zajímavého, je to prostě na proscéně a pokud to nesledujete, tak vás to jako nezajímá asi, pokud prostě to není něco, třeba co se týká vyloženě CSK, tohle jsou prostě osobní problémy nějakých hráčů, takže asi to nemá. Pokud vás to zajímá, tak se na to samozřejmě podívejte, ale asi k tomu bych nic neříkal. OK, tohle bych předpokládal, že má být jako funny, že prostě místo očí má jako 99. OK, to docela lucky. Tady máme další drama, takže to prostě nemá cenu tady probírat. A tady vidíme, že CS, ne teda Go, ale CS obecně, je tedy 21 let starý. Před 5 dny to teda bylo. Takže 1999. Bohužel, co tak vím, tak nevyšel žádný special update nebo něco takového. Tím, že to je prostě CSko obecně a ne Global Offensive, tak asi kvůli tomu. Okay, tady máme nějaký slepici se točící. A píše tady, že teda absolutně prostě na hovno anti-cheat. Lidi se prostě, že jo, prostě se
točí nebo prostě cheatují jednoduše v Prime Matchmaking, v Prime Deathmatch serverech. Jo. Samozřejmě je to braný jako joke, že prostě ty slepice, jak vidíme, tak se točí. Takže je to braný jako joke, že ten týpek se točí a prostě zabíjí. Přitom prostě to jsou jenom slepice, co se točí. Takže docela povedený vtípek. Tím, že tady jsou ještě dvě ty slepice, kdyby tam byla jenom jedna, ok, ale tím, že to je tady dva prostě, tak hezký, hezký. Dále tady máme další skin, jak vidíte, ten minule třeba si ani nepamatuju, jestli byl skin, a teď už máme druhý. Tohle skin na SSGčko. Tenhle ten skin je trošku jednodušší. Jak vidíte, prostě i takovýhle obyčejný skiny, dost často třeba i skiny, které jsou pak jako modrý v té hře, tak jsou takhle vysoce upvotlý na Redditu. Protože ten skin, když se na ně podíváme takhle, tak nevypadá nějak jako extra draze, nebo tak vidíte, třeba tady není nic. Vypadá jako obyčejně, prostě, ale vypadá hezky, takový prostě právě jednoduchý. Řekl bych, že by měl, byl jako modrej, co se týče té kvality v té bedně, takže za mě tady ten skin jako velký plus, asi víc než ten Glock. Ano, ten Glock je jakoby hezčí, ale jak říkám, tím, že předpokládám, že tenhle ten skin bude určitě levnější, zároveň tenhle ten skin by mohl vypadat OK, i když by byl Battlescard, těžko říct, a prostě takový obyčejný hezký skin, mě se prostě líbí. Takže tady War Owl, jestli neznáte, tak jeden z největších youtuberů na CSko. Dřív byl hodně aktivní, je to takový ten člověk, který vyloženě dělal ty nejznámější tutoriály pro začátečník a tak dále. Aktuálně točí, já ho jako docela sleduju, asi jednou týdně vydal takový video, kdy v podstatě vyzkouší třeba, že hraje normálně kompetitivní zápas, samozřejmě s friendama, ne official, kde všichni mají 1000 životů a prostě zkouší, jaký by to měl dopad, nebo naopak máš jeden život, nebo jsou všichni neviditelný, nebo všichni neviditelné, nebo bylo tam, že třeba terorista je neviditelný a 500 teček je viditelný. A takovýhle speciální v podstatě mody, který by mohly jako nějakým způsobem oživit, tady píše nějaký mutace z Left 4 Dead 2, já jsem Left 4 Dead 2 nehrál, takže nevím přesně, o čem mluví, ale podle mě naráží přesně na něco takového, že by tady každý týden, ideálně třeba v operaci, že by prostě vyšel z operací, jak vycházela operace každý týden, tak by zároveň s tím vyšla prostě nějakým způsobem nějaký game mod, jako třeba dělá on, podívejte se na ty videa, což mi přijde jako taková zábava, prostě na odlehčení třeba jednu, dva takovýhle fun mody. Mohlo by to být zajímavý. Tady týpek říká, že udělal něco samozřejmě prostě protibožského, nebo nevím, jak to doslovně přeložit. Každopádně vidíme, že ho dal v CSko panorama, tom login screenu, tak tam dal pozadí z Valorantu. Já v tom nevidím naopak žádný problém, dost lidí hrotí, že prostě buď jenom CSko nebo Valorant, jak víte, já jsem dělal to video a vysvětlil jsem vám tam, že aktuálně hraju jak CSko a jak taky Valorant. Nevidím v tom nějakým způsobem, že prostě buď musíš hrát to nebo to. Zatím hraju oboje mě baví, až mě jedno přestane bavit, nebo druhý, tak se podle toho samozřejmě zařídím. Tak tady máme nějaký video, máme tady nějaký další rychlej ace na miráži. Protože má pistolky, ok, hezký, hezký. Dobře, ten ace byl hezký, rychlej, akorát musím uznat, že teda to nebylo úplně nejvíc clean, jo, že tady vidíte, že tak přetapoval a tak. Samozřejmě ace hezký, to ne, že ne, ale jo, asi tak, no. Máme tady další skin, kdy vyloženě víme, že už ten člověk udělal nějakým způsobem nějaký skiny. To mi vypadá docela hezky. Opět je zase skin, který jak vidíte není úplně přeplácený, respektive tady prostě třeba není nic na těch částech. A je tam tady ten obrázek, který je dost detailní, musím říct, takovýhle obrázek by se mi asi ani nelíbil. Je to moc detailní, takže opět by to muselo být Factory New. Tady ta část, kde jsou ty hvězdy, vypadá hezky, ale takové ty lidi, ty hory, nevím, tyhle ty jako bobře, ale ještě kytky tady, nevím. Ten skin není hezký, není špatný, ale za mě teda až zase tak hezký není, no. Jo, takže tady máme s punchem zase nějakým způsobem ty drama. Tady tohle bude podle mě nějaký meme, nebo respektive něco, co já samozřejmě nerozumím, nebo nechápu, protože nesleduju teď ty pro gaming, ale předpokládám, že teda G2 nebo G2 měli nějaký problém s internetem, že mají choke, tady ukazuje choke 100 a loss pakety 50%. Takže nějaký další drama nemá cenu moc řešit. Mám tady další hezký skiny.
tenhle skin je hodně hezký, tenhle skin se mi fakt líbí. Je to dost podobný, jako jsme viděli na jaké, co to bylo. Tohle. Vím, že to je samozřejmě barvy jiný, ale jsou tam zase ty kytičky, takže takový trošku podobný styl. A tenhle skin se mi fakt líbí, tenhle ten skin za mě mega plus, tenhle ten skin bych si možná koupil. Samozřejmě opět by záleželo, co by to bylo, ale i v případě, že by to byl červený drahý skin, tak za mě tenhle ten skin fakt plus. OK, tady mám zase si prostě coach MIBR, ne, prostě Zeus. Že se prostě zapálu toho. Ne, nevidím důvod tady to řešit. Ranks for the retake mod. Jo, takže tohle nějakým způsobem prostě custom retake ikony. Kdy v podstatě, když se hraje na nějakým retaku, tak víte, že tam můžete mít rankedy. Jako nevím, proč to je prostě jako, nevidím pointu v tomhle, prostě jenom udělal lepší jakoby ty ikony, no. Vypadají, jako nemůžu říct o něco líp, ale nevypadají určitě hůř. Jo, takže tady mám další věci, ten throwback. Jo, tohle byste museli být, to ani nevím, nepamatuju, kdy bylo. Jak vidíme, prostě 1v20 a random zaběhu posledním tikem zabije, jako poslední tik, poslední, na posledním životě zabije oba a pak se upálí, takže tohle samozřejmě je jako lucky docela, no. OK, samozřejmě ty věci se můžou týkat i majorů, já nevím, já to osobně zase tak neřeším, takže jestli vás zajímá vyloženě majory, tak samozřejmě se na to podívejte. OK, mám tady Shoxe, který bude nějaký Ninja Defuse. In the final. And Shox is committed. I don't think we're going to be seeing him escape here. Surely he's not going for a ninja. Oh. Holy shit, he might just do it. This is so possible. Oh my god. He has to run right now. He's going to be in there with a knife. I don't think anyone's heard it. He's on the bomb. He's got it. Oh my god, he's done it. Right into the overtime and this is how it starts. What a next level play. Hustý, hezky to zahrál Shox. To jako well played. Na tohle mít balls, to jako hustý. Tady můžeme týpek si dělat paintingy. Tohle je Dust 2, Mirage, Cash, Inferno. Tohle, to už taky nový Inferno, nová Dustka, nový Inferno. Hezký. Tohle mi někdo mi udělal nějaký způsob takovýhle art mě na IG. Jestli byste třeba někdo něco takového chtěli udělat, tak samozřejmě nebyl problém, to jasný. Já vidím tady v tom problém něco, že se to nějakým způsobem teda stream snipuje a kolem toho jsou nějaký i ty problémy a potom ještě nějaký cheatování. Já nejsem toto úplně nezajímal jsem se o to, takže nevím úplně o co se jedná, musel bych si přečíst spoustu věcí, abych prostě si našel svoji pravdu a tak. Z toho důvodu skipuju všechny tyhle ty jakože články kolem toho, jo. Když tady máme Face It Level 10 play, do lepší kvality to bohužel dát nejde, jakýho důvodu. Hezká hlava. Je fakt na extrémně široký, jakože 5-4 podle mě. 1v3, hezká hlava. OK. Ten proskok, to jako... A to je konec. Takže to neklačnu, protože to prostě skončilo, bohužel. Ale tady jde podle mě přesně o tady ten skok. A ještě zároveň díky tomu dal ten kill, kdyby prostě neudělal to na ten bunny hop v tom, tak by ho samozřejmě nezabil. Proto ten týpik asi patří na Face It Level 10. OK, dneska to asi jde už všechno, těch samozřejmě přízivků je tady milion dalších. Každopádně to video je dostatečně dlouhý, dejte mi vědět třeba jak dlouhý byste chtěli tady ty videa. Jinak doufám, že se uvidíme příště u nějakého teda dalšího videa zítra, případně teda u dalších reakcí zhruba za týden. Mějte se, uživěte si a ahoj.